Vojto, tak kolik do kasy? No, to ještě nevím, to mi ještě neřekli, takže se dozvím asi v průběhu týdne. Kdy se ti naposled povedlo dát tak čistý hat-trick hned na začátku zápasu? Já si myslím, že já jsem ještě hat-trick nikdy nedal, takže tohle by byl asi první hat-trick. Ale první gol si vybojoval, tam byla dobrá práce, druhý gol si dostal dobrou přihrávku. Ale vysvětli mi prosím ten třetí, když tam jsem tady nebylo místo po těmi betonama, ne? Třetí, to jsem jenom dostal na mantinu a vystřelil jsem do betonu a myslím, že ten obránce nebo ten golman se tam nějak srazil, takže byla taková náhoda spíš. Jo. Patě jste vedlý třetině mocně doháněl, taky dal dva góly, neměl jsi trošku strach, že zastíní tvůj výkon? Ne, to určitě ne. To ne. Jak ti vyhovovala spolupráce s Kubou Karlecem a Kubou Matušíkem? Tak myslím, že dobrý, jsme spolu trénovali, myslím jeden, dva tréninky, ale to, že nám po zápase šlo a bylo to dobrý. No. Proti nám za kolín nastoupil Lukáš Beran, se kterým se dobře znáte. Stihli jste si něco říct během zápasu? Tak před zápasem byl nějaký pozdravy a takovýhle, ale jinak během zápasu ne. To spíš až po zápase zase. Nebyla žádná sázka, kdo dá víc gólu. Ne, to taky velice se proběhlo. Ještě se vrátím k tomu tvýmu nájezdu. Nakonec nebyl vítězný, ale nebylo to o tebe trošku drzí. Tak já jsem zkoušel párkrát po tréninku, vyšlo mi to, tak že to zkusím i teď, tak a vyšlo taky, takže super. Zítra hrajete další zápas, ty se myslím taky v sestavě. Co na to říkáš, že jsou tři zápasy ve třech dnech? Bude to náročný, ale myslím, že o to ta příprava je, aby se také vyzkoušel a hráli jsme i trošku chunavě. Kdy máme podle tebe největší prostor pro zlepšení v těch zápasech? Tak teďka je to takový dobrý, že na tři lény vyzkoušíme si různé varianty sestavy a kde se tady nás tady nacvičí, můžeme si zkusit přípravy víc, takže myslím, že teď je to ideální čas. Super.